Dobrý den, dneska vám povím o další úloze, animační úloze číslo 83. Minule jsme si povídali o omezeném kreslení jenom pomocí barevných teček, to byla 82. A dneska budeme stejné omezení, stejný princip používat pro výrobu videa. Takže vy si tady vyzkoušíte vlastně v takové zjednodušené podobě vlastně technologii, jak se vyrábí digitální video, to, co třeba studia samozřejmě za pomocí mnohem lepších renderingů používají při výrobě kreslených animovaných filmů. DreamWorks nebo Pixar jsou příklady slavných studií, kde se ty animované filmy zcela vyráběné na počítači dělají. Jak se to dělá, tak video je složené z jednotlivých snímků v klasickém biografu je to 24 obrázků za vteřinu, v dnešní digitální době se používá televize digitální nebo prostě videa s digitálními formáty, kde je 25, 30, 60 snímků za vteřinu běžně. A takové digitální video se připravuje tak, že se prostě jednotlivé snímky musí vyrenderovat, musí prostě vykreslit. A z těch jednotlivých snímků se potom sestaví nakonec videosoubor. A to všechno si vyzkoušíte v úloze číslo 83. Tak já začnu tím, že si prohlédneme zase webovou stránku definující tuto úlohu. Je tu velice podobný obrázek, ale není to stejná aplikace. Tady dole už to můžete zjistit. Jsou tady jiné ovládací prvky, které umožňují výrobu toho videa, nebo respektive té videosekvence, která je složená z mnoha jednotlivých obrázků. Co se týče kreslení, tak budete tam používat úplně stejnou třídu Canvas, kterou jsme používali v předchozí úloze, v té 82. Já jsem teda sem okopíroval ještě jednou definici, co třída Canvas umí. Můžete nadefinovat velikost toho snímku, ale v tomhle našem případě to prosím vás nedělejte, protože tady necháme uživateli možnost, aby si to video mohl tady nastavit, respektive jeho velikost, aby se mohl nastavit zde tímto tlačítkem. Můžete mazat nějakou barvou pozadí a potom vlastní kreslení se skládá ze dvou funkcí. Set color, tím nastavíte aktuální barvu, a fill disk, tím vykreslíte kroužek, který je vybarvený tou danou barvou. Kroužek je definován středem XY a poloměrem R. A ještě je tam nastavení anti-aliasingu, které bych vám doporučil až na velice řídké výjimky, abyste si nastavili na true. To znamená, aby ta kresba byla hezčí, aby okraje těch kroužků byly jakoby vyhlazené. Jaké video vyrobit? Nebo jakou animaci vyrobit? Je zcela na vás, abyste si vymysleli nějaký animační scénář, jako to říkám v uvozovkách. Vymyslete si nějakou jednoduchou, zajímavou animaci, nějaký přechod, nějakou transformaci tvarů nebo cokoliv. Můžete použít geometrii, můžete použít pohyb v rovině, můžete použít změny barev, všechno to je k dispozici. A ty z vás, kteří by chtěli ještě více vytěžit z této úlohy, tak si mohou už část bodů, které já budu počítat do jakési 3D kvóty, získat právě řešením této úlohy. Tím, že se tam sice v rovině, ale se tam budete snažit napodobit 3D prostor, čili uděláte nějakou perspektivní věc, která bude opravdu vypadat, jako kdyby to bylo ve 3D, i když to bude ve skutečnosti nakresleno jenom v rovině. Já tady nebudu přesně ukazovat žádnou výrobu nějakého nového videa, jenom vám předvedu již existující projekt 83, ukážu vám, co v něm je, co tam je naprogramováno v té hlavní animační třídě. Uložíme si jednotlivé snímky na disk a ukážeme si, jak se z toho vyrobí video. To bych chtěl hned na úvod poznamenat, že vaším úkolem v této úloze 83 bude nejenom vyrobit zdroják, který po jednotlivých snímcích umí to video jaksi vyrenderovat, ale bude vaším úkolem doopravdy to video vytvořit a někam ho zveřejnit. Takže třeba Vimeo, YouTube nebo nějaké jiné platformy na to použijte. Cílem bude, že mi kromě zdrojáku pošlete i URL na veřejnou stránku nebo na stránku, kterou já můžu otevřít, na které bude k prohlédnutí to vaše cílové video.
Běžné video má dvě stránky, kromě té vizuální ještě audio stránku, to znamená nějakou zvukovou stopu. To záleží zcela na vás. Kdo by chtěl obohatit svoji animaci nějakým zvukem, nějakým zajímavým podkresem, klidně to může udělat, ale o tom já tady s vámi vůbec mluvit nebudu, to záleží na vás. Kdo to umí a chce tomu toho trochu času věnovat, tak ať to udělá a prostě to video vystavené někde na YouTube, ať je opatřeno i zvukem. Já budu jenom rád. Než se ještě podíváme na ten projekt, tak deadline toho videa je konec ledna. Za video je tady napsáno docela dost bodů, 5 až 20 bodů, ale chtěl bych tady podotknout, tahle úloha je hodně spojená s tou předchozí, s tou 82. V 82. řekněme, že jste vymysleli nějaký nápad, který tam máte jenom ve statické podobě a teď v 83. byste to třeba rozpohybovali. Při tom bodování my budeme postupovat tak, že vám nebudeme za ten dobrý nápad jakoby dávat ty body dvakrát. Jo? Takže můžete to brát jako, že to je dvojice úloh, které jsou hodně těsně spojeny spolu a když prostě budete mít nějaký geniální nápad a odevzdáte ho jak ve formě jednotlivého statického obrázku, tak ve formě nějakého videa, tak jak si ten bonus za ten zajímavý nápad dostanete jenom u jedné z těch úloh. Ale každopádně je úplně přirozené dělat tyhle ty dvě úlohy dohromady. Spíš je to tak, že by bylo nepřirozené řešit jenom úlohu 93, jenom to video a neřešit tu předchozí. Předchozí se samozřejmě dá dělat samostatně a pokud nebudete mít nápad, jak to rozpohybovat, tak prostě 93 vůbec nedělejte. To je v pořádku. Zde na stránce je kromě deadlineu, teda 31. ledna, uvedena i nějaká další informace technického typu nebo organizačního druhu, to znamená je tu jméno projektu, ve kterém je připravený jakýsi template a potom technicky, co se má odevzdat a tady jsou ještě nějaká upozornění, abyste tam nezapomněli uvést své vlastní jméno, aby jsme se v tom potom, jako kdo to budeme upravovat lépe, mohli vyznat nakonec. Já zde použiji opět ve své repozitory, kterou tady mám ve dvojí verzi, jednak z toho Gitu a jednak z toho SVNka, tak já použiju to SVNko. Nejdřív uděláme SVN update, protože jsem si mezi tím upravoval některé věci právě pro tuto úlohu a pro tu následující, tak vlastně se tady objevily nové soubory, jo, vidíte, upravené soubory, změněné a potom dokonce jeden soubor úplně nový. A teď už můžeme na disku v té lokální kopii vyhledat adresář 083 a já tady Solution otevřu Visual Studiem. Začnu tím, že se tady podívám, no můžeme to nechat v tom 64-bitovém režimu a i v tom debugu. Přeložím to, mělo by to být bez chyb a jako první věc vám ukážu, jak ten program běží. Po spuštění se objeví takovéhle okénko a teď máte dvě možnosti. Tady v levé části, v levé dolní části si můžete jaksi testovat jednotlivé snímky, takže já tady třeba hned teď na začátku zmáčknu tlačítko Single Image a to znamená, nechci zatím renderovat video, ale chci si nakreslit jenom jeden obrázek. A všimněte si, nad tím tady nahoře je čas v sekundách. To video celé bylo navrženo tak, aby trvalo 10 sekund při 25 fps, to znamená dohromady 251 snímků to bude, od sekundy 0,0 až do sekundy 10,0. Ty samé sekundy se tady dají nastavit. Jo? Já tady jenom tak z legrace přepíšu to na jednu sekundu, takže to bylo v 0. sekundě a tohle je v první sekundě. Asi jste si všimli, že levá část obrázku se v animaci nebude vůbec měnit a v pravé části se jednak otáčí to logo a jednak se malinko rozdílně vykresluje to srdíčko vpravo nahoře. Takže to budou dva prvky jenom jako na ukázku, jak ta animace probíhá. Zde si můžete nastavit nějaké své rozlišení, default je 640x480, ale můžete v jakési inicializační proceduře v tom programu změnit, abyste to třeba nemuseli po každém spuštění znova ručně editovat. Pokud se to tlačítko stiskne, se objeví takovýhle dialog a můžete tam jednoduše napsat jiné rozlišení a tady třeba teď napíšu 800x600, jo? Takže kdybych chtěl to video i ty jednotlivé obrázky kreslit v jiném rozlišení, zadám tam to rozlišení a teď můžu
po zmáčknutí single image si prohlídnu, jak ten obrázek bude vypadat ve větším provedení. Jako v některých předchozích projektech, tak i tady mám jakýsi řádek s textovými parametry, ve kterých si můžete nějaké údaje v té vaší animační proceduře přečíst, takže tímhle se taky dá nějakým způsobem řídit, ovlivňovat ta vaše animace. Kdo to bude chtít použít, použijte to. V tomhletom případě na to nebudeme nějak dbát ani tlačit. Prostě když nebudete potřebovat tam ty parametry mít, tak je tam nedávejte. To by zase byla zbytečná práce, ale pokud vám to připadá v nějakém smyslu rozumné, aby se to dalo parametrizovat, tak je vhodné tam ten parametr dát a potom třeba do toho tooltipu popsat, co ten parametr znamená, anebo například i jako přeloženou stručnou dokumentaci do e-mailu anebo do zdrojáku tam připsat vysvětlení, co ten parametr znamená. Takže to byla levá dolní část, definice rozlišení a možnost renderovat si jednotlivé obrázky. A v pravé dolní části je potom výroba toho, té videosekvence, čili té posloupnosti velkého množství obrázků za sebou. Je tady počáteční čas v sekundách, koncový čas v sekundách a FPS. FPS znamená frames per second, kolik snímků je na jednu sekundu. Těch 25 to je něco jako kolik je plných obrázků ve starém televizním vysílání systému PAL. Jo, to znamená v evropské normě televize, kde my máme tady frekvenci elektrického proudu 50 Hz a z toho je jako to nějak odvozeno, že poloviční frekvence je plná snímková frekvence toho starého televizního vysílání. My dneska už máme digitální vysílání a tam teda jsem se jaksi nepodíval, kolik teď je nejčastější hodnota toho FPS, ale dá se čekat, že to je třeba 25 nebo 30. 30 to bylo vždycky v Americe, protože oni tam mají frekvenci elektrické sítě 60 Hz. Jinými slovy, tyhle tři čísla udávají, kolik bude celkově obrázku vyrenderovaných. Rutina, která ty jednotlivé obrázky počítá, ta vždycky dostane údaj, v jakém čase přesně se má ten obrázek spočítat. A dostane jej údaj o tom, jaký byl ten začátek a ten konec. Z toho si může odvodit třeba, já nevím, nějakou animační křivku, která má na začátku začít a na konci skončit, abyste to věděli. Ten samotný čas totiž je jaksi relativní, prostě proměnlivá veličina. Můžete si klidně sem nechat tu animaci vyrenderovat třeba, teď je nastavený 10 sekund, jo? Ale můžete si ji prodloužit, udělat ji 20 sekundovou s tím, že ten čas bude natažen z 10 na 20 sekund, takže to bude dvakrát pomalejší. To už vlastně záleží tak trochu na vás. Já vám to nechci nějak předepisovat nebo omezovat. Buď můžete tu animaci 20 sekundovou udělat dvakrát zpomalenou, tu originální, anebo můžete udělat prostě to, že se tam nějaký jev, třeba periodický, zopakuje dvakrát. Jo, třeba za těch 10 sekund se stačilo jednou něco zopakovat a za 20 sekund se to zopakuje dvakrát. To je zcela na vás, ale prostě nechte možnost uživateli, aby si mohl nechat vyrenderovat prostě animace s různou délkou. Já to teď tady také předvedu a jenom použiji tyhle defaultní nastavení a zmáčknu tlačítko Render Animation. Podle co se zmáčkne Render Animation, tak se tady využívá všech, v mém případě, 8 jáder procesoru, který tady mám a paralelně se spočítá celkem 251 obrázků a uloží se na hard disk. Kde to najdeme? Je to v aktuálním adresáři, ve kterém běží binárka. V tomhletom případě to byl, myslím, debug target, takže já se tady kouknu do debugu a já tady mám Irfan, jako takový můj oblíbený jednoduchý prohlížeč, tak si ten obrázek takhle ukážeme. 800x600 je rozlišení, každý ten obrázek je true color a těch obrázků je v tom adresáři 251 a já teď pomocí klávesy page down můžu vlastně takhle jednoduše animovat, ne asi v té plné rychlosti, ale teď se překreslují jednotlivé snímky jeden za druhým, je jich tam dohromady teda 251. No, tohle ještě není úplně video, to je jenom posloupnost obrázků, které všechny tady máte v PNG formátu, normálně uložený jeden za druhým v tom adresáři. A za chvilku se potom budeme bavit o tom, jak z toho vyrobit ten videosoubor, třeba ve formátu AVI nebo Matroška. Asi si tady nechám takhle ještě někde viset tu aplikaci, nebudu ji zavírat a teď se podíváme do zdrojáků. To, co vy budete
modifikovat a to, s čím budete pracovat, je zdrojový soubor Animation. Jo? Animation není moc složitá věc, je to jenom jakási třída. Potom jedna statická funkce pro nastavování defaultních parametrů formuláře, druhá funkce, která inicializuje animaci jako jakýsi globální objekt. Ta, můžete si to představit, že tam máte nějaký stav té animace nebo nějaká předpřipravená data, tak typicky, když byste potřebovali něco předpočítat, tak to dejte do funkce initAnimation. Ta initAnimation se spustí v jednom vlákně jedinkrát pro celý ten animační proces, čili pro celou tu animační dávku se nejdřív jednou v jednom vlákně pustí initAnimation a poté, teprve co initAnimation skončí, tak se už ve více vláknovém prostředí postupně kreslí jeden frame za druhým, nebo nemůžu říct za druhým, ono to je paralelně, prostě se najednou všechny 251 frameů rozdělí na tolik jader, kolik máte na vašem procesoru k dispozici a postupně se tam ty všechny snímky spočítají. Takže tady si můžete být jistí, že tohle se zavolá předtím, než se budou počítat jednotlivé framey. Tady u toho draw frame, což je ten jednotlivý obrázek, tam ovšem už vůbec nemůžete s žádnými časovými podmínkami počítat. To, ten systém paralelního počítání vám vlastně nebude postupně kreslit nejdřív první frame, pak druhý, pak třetí, protože já mám třeba tady 8 vláken, nebo 8 jader, no a prostě se to nějak rozhodí. Jo? To, takže musíte si dát pozor, když byste používali nějaká vlastní data, stavová, té animace, tak tam pak nesmí být proměnné, které se budou měnit pro ty jednotlivé snímky. To se musíte pro každý ten snímek, případná lokální data, vždycky vytvořit nová a s nimi pracovat. Nesmí se používat nějaká globální. Globální pak budou už jedině read-only, v případě třeba nějaké předpočítané animace. Co se může předpočítávat, kdybyste chtěli dělat nějakou fyzikální simulaci, třeba kdybyste chtěli napodobit, že tady bude padat nějaký míček, anebo dokonce těch míčků bude padat víc, budou se od sebe odrážet a tak podobně, tak je asi rozumné, aby se tohle všechno spočítalo na začátku. Klidně i za pomoci více vláken, ale ty více vláken, to se musíte sami, kdo to umíte tady do toho animation zařídit, že se tam pustí víc vláken a spočítá se ten fyzikální simulační proces. A poté, co tahle fyzikální simulace se dokončí, tak si někam uložíte, jak budou v každém tom frameu, na kterém místě budou ty kuličky a draw frame pak už by jenom v uvozovkách jenom prostě vyrenderovala ty kuličky, které byly předem nasimulovány v tomto předzpracování. Takže to bylo init animation předzpracování, draw frame kreslení jednotlivého obrázku. A to je vlastně všechno výrazné, všechno důležité. Tady pak jsou už jenom data, zbytek toho zdrojáku jsou data, protože já tady jako jeden prvek té mojí vzorové animace používám CGG logo, či logo naší grafické skupiny, takže tady jsou data toho loga grafické skupiny uložená v jakémsi poli. Jo? Tak, podíváme se na to. První bude funkce init params. Init params, jak už asi tady tušíte, tak to bude jakési počáteční nastavení formuláře. To je vlastně, aby se to mohli takhle pěkně koncentrovat do jediného zdrojáku, tak sem napište, co chcete, aby se po spuštění aplikace nastavilo do těchto z těch políček. Čili chcete, aby jaké má být defaultní rozlišení, to je tady, jaký má být defaultní začátek a konec animace ve vteřinách a FPS, to je tady. Pro naši jakoby organizační pohodlnost chceme, abyste tam napsali své jméno a příjmení do parametru name. Mimochodem to se tady ukáže tady nahoře takhle, v titulku aplikace, když se ta aplikace spustí. A dole jsou dva poslední parametry výstupní, stringové, kde jeden z nich je, co se má napsat jako default do té parametrické řádky sem, a ten druhý je tooltip, čili ta obláčková nápověda, která se k té parametrické řádce ukazuje, když tam zastavíte myš. Já tady teda jsem byl docela stručný. Kdybyste chtěli tu obláčkovou nápovědu nějakou rozsáhlejší, tak tam můžete používat takový ten backslash R a tím udělovat jednotlivé řádky, jak to znáte z předchozích projektů, kde jsme se s tím tooltipem už také setkali. Jo, takže init params, tam dejte nějaké
nějaké defaulty, které chcete, aby tady byly. A rovnou řeknu upozornění, až to budete celé odevzdávat, tak do toho init params byste nám pomohli, kdyby se tam dali nějaké rozumné, pěkné nastavení, něco prostě, z čeho ta animace pěkná vznikne. Třeba taková, kterou potom použijete pro finální rendering, když budete připravovat to video. Abyste tam nenasekali spoustu nějakých parametrů, třeba semhle do toho param, a nenechali na nás, aby jsme si složitě 10 minut četli nějaký váš návod, co ty parametry znamenají a jak to nastavit, aby to vůbec něco rozumného nakreslilo. Takže vás prosím o dvě věci. Jednak udělejte nějaké rozumné defaulty, jako když se do té řádky nic nenapíše, tak aby to něco rozumného nakreslilo. A pak poté, co doladíte a vymyslíte nějakou nejlepší konfiguraci těch parametrů, tak ji tam takhle napište a s touto hodnotou to potom odevzdejte. Jo, aby my jsme se mohli potom, když bychom si to ručně spouštěli, tak aby jsme viděli to nejlepší, co vlastně k čemu jste dospěli. No a tooltip, to je nápověda, tak zase prostě dejte tam aspoň nějakou nápovědu, aby jsme věděli, které parametry čtete a které se mohou tam zadat. Tak to byla inicializace. Před zpracování obávám se, že v tomhle mém pilotním příkladu žádné předzpracování není, takže já tady mám prázdnou funkci. Je tady napsáno, dejte si sem nějaký inicializační kód. Ještě jednou zopakuji, typicky třeba nějaká fyzikální simulace, nějaká příprava složitá, ze které potom budou těžit všechny ty jednotlivé framey, ta patří přesně do této funkce. No a teď kreslení jednotlivého obrázku. Draw frame, to je něco jako funkce draw, která byla v tom předchozím projektu 82. Tady to teda znamená, nakreslí mi jeden snímek a předpokládá se, že Canvas je ten objekt, kde pomocí kroužku smíte do něj kreslit nějakou grafiku. Smíte v zásadě udělat dvě věci. Smíte vymazat celé pozadí tím clear a potom smíte nastavit barvu a potom smíte nakreslit kroužek. To je všechno. A předpokládejte, že už ten Canvas je nastavený, nadimenzovaný na správnou velikost. Tady na rozdíl toho předchozího příkladu, kde tam byla možná možnost jako přeškálovat, třeba nastavit jiné rozlišení, tak to bych teď asi apeloval na to, abyste to v této úloze nedělali, abyste nechali na uživateli, aby si tady nastavil rozumnou hodnotu v tom rozlišení toho frameu. A zde už jenom budete případně ty rozměry jednotlivých těch frameů číst, tím, že se zeptáte, C width je přečtení šířky obrázku v pixlech a C height přečtení toho přečtení výšky obrázku v pixlech. No, jaké parametry dále dostanete. Takže do Canvasu budete psát. A teď jsou tady čtyři vstupní parametry. Čas znamená, v jakém čase, v sekundách máte ten snímek spočítat. A abyste věděli, abyste to měli kotveno mezi začátkem a koncem té animace, tak start a end budou hodnoty počátku a konce té celé animace. Takže time je aktuální čas pro ten váš snímek a start a end je jakoby kdy to začalo na časové ose a kdy to skončí. A pak ještě, kdybyste přesto chtěli třeba v každém snímku si něco číst, parametrické řádky, tak tu parametrickou řádku tady dostanete jako poslední argument té funkce drawframe. No a podívejte se, já jsem tady v podstatě okopíroval ten kód z předchozí úlohy, kde byla spirála, srdíčko, grid a logo. A z toho spirálu a grid jsem nechal staticky úplně beze změny, tam se nic nestalo. V tom srdíčku jsem udělal to, že jednou za čas změním semínko náhodného generátoru, tudíž se tam změní ta kresba těch jednotlivých teček v tom srdíčku. Vidíte tady jakýsi vzoreček, který něco říká, jakože prostě po nějaké době, aby to nebyl úplný chaos, aby v každém snímku se to nakreslilo úplně jinak, tak se tam vždycky nějakou dobu nechal stejné to semínko a po nějaké době se to semínko změní. To znamená, ta kresba se tam bude proměňovat. Vždycky to nespojitě cukne a překreslí se to srdíčka nějakou dobu tam. Ta verze bude, pak se zase cukne a překreslí se do nějaké jiné verze. Tenhle ten vnitřek je úplně stejný, který byl v předchozí úloze. Logo grafické skupiny je téměř stejný kód, který byl minule, ale přibyla tady sada, takhle řádek tady uprostřed. Čili my vezmeme data, ze kterých se skládá geometrie toho našeho loga, to je nějakých těch, já nevím, nějaká ta stovka, dvě stovky nebo kolik kroužků, ale chceme, aby se v čase to logo otáčelo. Takže tady použijeme 2D transformaci, kterou vidíte tady
prostě naprogramovaný. Ty dva poslední řádky, to řádek 154 a 155, to je dvourozměrné otáčení okolo počátku. Jo, a nakonec se ten disk vždycky teda nakreslí na takových středech NX, NY, které byly tady spočítány, a zde to T je vlastně úhel, který se v čase mění. Takže spojitě rovnoměrný otáčivý pohyb je tam implementován to, a to logo se točí kolem dokola. Tyhle ty disky už zase jsou bez animace, tam se nic prostě nezměnilo. A to je všechno. Takže takhle jednoduchá ukázka, kde se kód, který byl už v předchozí úloze, jenom ve dvou částech trošičku rozanimoval. Všimněme si teď, jak já jsem to dělal. Koukněte ta ještě jednou, ta aktuální poloha na časové ose je time, takže se koukneme, kde se ta proměnná time používá. Tak tady při inicializaci toho náhodného generátoru pro to srdíčko se ten time veme a od něj se odečte start, to znamená, teď tahle ta hodnota v té závorce vnitřní je, kolik sekund uplynulo od začátku, kolik sekund vynásobím 5 a zaokrouhlím. Tady tenhle typecast na long znamená, že tyhle čísla jsou doubly, ale já z toho udělám long, a protože jsem to předtím vynásobil 5, tak co to znamená, tak se to změní každou pětinu vteřiny. Je to zařízeno tak, aby tam chvilku zůstala stejná hodnota. No a dále to time se používá ještě zde, při otáčení loga, a vidíte, že tady je jakýsi, tohle je často používaný vzoreček, podívejte, tady, co jsem teď označil, co jsem highlightoval. Time minus start, lomeno, end minus start, to je číslo, které je od 0 do 1, 0 je na začátku animace, ať je hodnota těchto dvou parametrů jakákoliv, tak tohle číslo bude 0 na začátku a přesně 1 na konci a bude lineárně v čase prostě stoupat od 0 přesně do 1. Takže často se v nějakých animacích, když chcete jenom něco lineárně prostě posunovat, otáčet, nebo já nevím, v čase od začátku až do konce, tak tam si můžete předpočítat tenhle ten koeficient, který má tu vlastnost, že už je od 0 až do 1. No a já tady ten koeficient vynásobím nějakým 4π krát nějaká rychlost. Ta rychlost se tam možná dá někde ovlivnit nějakým parametrem. No a pak je tady to otáčení. Jo, takže teď bych chtěl asi udělat takovou poznámku. Když budete dělat nějakou jednoduchou animaci, která se bude skládat jenom zjednodušeně takhle řečeno z jednoho nějakého děje, který bude probíhat v čase, tak ten váš kód bude jaksi logicky trochu podobný tomu mému kódu, který teď tady vidíte. Ale důmyslnější animace, ty se musí dělat po záběrech a tam je to složitější. Takže důmyslnější animace budou takové, že si třeba celý ten interval nejdřív ze začátku rozdělí na nějaký třeba 3 podintervaly od začátku až do 10% času. To bude nějaký intro, kde se třeba něco prostě začne kreslit od černého pozadí, se tam něco objeví, nebo tam něco přijede z dálky, nebo přijede zleva. Pak bude třeba od těch 10 vteřin do 50 vteřin nějaký první animovaný děj. Pak bude přechod od 50% třeba do 55, bude nějaká přechodová animace, a od 55 bude třeba do 95 zase nějaká druhá animace. Jo, když bychom měli intro, jakýsi vstup, animace číslo 1, přechod, animace číslo 2 a potom jakýsi outro nebo jakýsi epilog, kde zase to bude celý končit. Bude to něco odjíždět nebo to bude blednout nebo něco. Tak si musíte samozřejmě v tom vašem kódu, to, v takovém případě to bude složitější a musíte si tam dát nějaký casey, nějaký switche a dát si tam prostě, když jsme v první části, tak děláme tohle, když jsme v druhé části, tak děláme tohle a tak dále. A i tenhle vzoreček bude vypadat jinak. Každá ta část, ta animace 1, animace 2, ten přechod, každá tam bude mít tuto proměnou nějakou od 0 do 1 svojí vlastní a nebude to vypadat takhle a bude to vypadat trochu jinak. Jo, bude to něco jako time minus začátek první animace lomeno délka první animace, jo, aby to bylo mezi 0 a 1. Ale na to už přijdete sami, když budete o té animaci přemýšlet. Velice bych vám doporučil, abyste si nejdřív si můžete třeba vyzkoušet klidně něco jednoduchého rozpohybovat, jenom tak, abyste se na to zvykli, abyste si to vyzkoušeli. Ale potom si zkuste, máte na to dost času, až do konce ledna, vymyslet nějaký scénář, vymyslet něco,
aby to bylo zajímavé. Jo? Vy tady jste v roli jakéhosi tvůrce animovaného filmu a musíte vymyslet scénář a pak musíte i realizovat, takže vy jste nejenom prostě scénáristé, ale budete i vlastně animátoři a budete to i realizovat. Takže předpokládám, že tahle úloha proto je taky hodnocena poměrně potenciálně velkým množstvím bodů, protože může být třeba i náročná. Když uděláte perfektní, krásnou animaci, ještě ji pak třeba nakonec ozvučíte, tak nebývá výjimkou, že za takovou animaci dáme třeba 15 nebo 20 bodů doopravdy, to znamená, to je skoro polovina zápočtu celého toho semestru. A co vám ještě dlužím, je ukázat, jak se vyrobí ten videosoubor. Využiju toho, že už jsme si tady na disku nechali vyrobit těch 251 animačních snímků. A já teď, aby v tom byl trošku pořádek, tak si vyrobím tady v adresáři 083 Animation, v tom našem projektu si vyrobím jakýsi dočasný adresář, nazvu anim a jenom si do něj okopíruju ty bitmapy, jo? Ty pingy, jo? Takže vemu jich tady těch všech 251. Teď udělám cut, teď do adresáře anim udělám paste. To nějak nepodařilo, jo, podařilo, dobrý. Je tu 251 ping souborů. Když se podíváme zpátky na webovou stránku s návodem, tak tady je poslední sekce toho návodu, která říká, jak vyrobit ten videosoubor. Proto já tady otevřu nové záložce jakousi velice jednoduchou návodnou stránku, která může posloužit nejenom v této úloze, ale v mnoha dalších, jak vyrobit videosoubor z jednotlivých snímků. Pokud znáte nějaký jiný způsob, klidně si použijte, co chcete, ale já bych vám doporučil použít řádkový program FFmpeg, který je velice populární, je zadarmo, je open sourceový a můžete si ho dokonce stáhnout v binární podobě už přeložený pro různé platformy. Oni vyrobili sekci pro download binárek to FFmpegu na tu originální webovou stránku, ten originální server ffmpeg.org, takže když se sem vlezete do sekce download, tak se tady dá vybrat pro Linux, pro Windows a pro Apple, že se dají stáhnout hotové buildy. Já to teď tady nebudu dělat, já už ten build mám stažený, ale podívejte se, že tady je možnost prostě stáhnout si předem přeložené kódy exáče, ze kterých si to nainstalujete, ono se to teda nemusí ani instalovat. Já to mám osobně tady na svém počítači v adresáři cbin, mám tu binárku, to je jeden exe soubor, nic dalšího to není a v této podobě vám to teď ukážu. Takhle vypadá typický příkazový řádek, když chcete z jednotlivých obrázků vyrobit animaci. Pustíte ten řádkový program FFmpeg a napíšete mu tam v zásadě, jaký framerate chcete, aby to mělo. Já jsem tady zrovna příklad, kde je to nastaveno na 30. My bychom si v případě naší úlohy 83, když už tady máme 25, tak bychom si správně měli taky sem nastavit 25. Další sekce říká, jak se jmenují ty soubory jednotlivých snímků. Koukněte se, doznáte třeba C-čko, takhle se formátují vlastně dekadická čísla, když tam napíšete $04D, tak to znamená, že se tam dekadické číslo napíše na 4 místa, na 4 číslice a doplní se zleva nulama. Takže první obrázek by byl out 0000.png, druhý obrázek nebo frame by byl out 0001.png a tak dále. Čili tímhle řeknete tomu programu, tak takhle vypadají mý snímky, seřadě podle abecedy nebo prostě seřadě postupně vyrob z nich animaci. Takhle mu řeknete, v jakém formátu tu animaci má vyrobit, to je jakýsi formát animačního souboru, to je jenom nějaká obálka, ve které vevnitř je potom uloženo těch několik kanálů, ten jeden kanál je audio kanál, druhý může být video kanál, pardon, jeden kanál je vždycky ten v našem případě videokanál, ten audio je nepovinný, ale když to doplníte zvukem, tak tam pak bude nakonec i audio. Jak se má zakódovat to video, to řeknete teď dalším parametrem, V-kodek jako videokodek, já jsem tady použil kodek microsoftský MPEG 4 verze 2, to je velice
příjemný použít tohle, protože když používáte počítače Windows, tak tam vždycky ten kodek pro potom pro přehrávání bude k dispozici. Jo? Takže tohle je doporučený, je to celkem rozumný kodek, ale pokud máte nějakou novou verzi FFmpegu, tak tam klidně můžete dát nějakou H264 nebo něco podle toho, jak tomu rozumíte. Kdo tomu nerozumí, nechce se s tím zabývat, tak prosím vás, okopírujte tu řádku, jak teď tady takhle je a budete tam všechno mít. Zde se nastavuje kvalita toho videa. Dvojka je zrovna docela dost extrémní číslo. Čím menší číslo, tím větší kvalita. Takže tohle by byl veliký bitrate, když tak to číslo zvětšete, dejte to tam třeba 4 nebo 5, aby ten výsledný soubor nebyl tolik veliký. A poslední parametr říká, do jakého souboru se to má zapsat. A minus y je ještě potvrzení, že když budete opakovaně tuto řádku vyvolávat, takže tím dáváte svolení, aby se ta stará verze toho souboru autečka aby přepsala tím novým obsahem. Jo? Kdybyste tam to minus y nedali, tak při druhém spuštění vám to zhavaruje a řekne vám to pozor, ten soubor už tam existuje, já radši nebudu pokračovat, abych vám nepřepsal nějaký důležitý animační soubor. Jo? Takže dejte tam to minus y a vždycky se vám to prostě přepíše. No, abyste to měli ještě jednodušší, tak já jsem přímo do našeho projektu 83 tady dal ukázkový batch pro Windows, teda encode.bat, tak já ho teď takhle vemu, zase opět udělám kopii a paste, dám se ho přímo do toho adresáře anim, abych to měl pohodlně, abych měl všechno na jednom místě, jo, takže tady dám paste, teď se tam objevil animační soubor, já si teď takhle to zvětším, aby to okno bylo líp vidět. Takže je tam encode a tak zbývá už jenom teď podívat se na ten batch. Já si ho tady otevřu svým oblíbeným textovým editorem. Vidíte, že už vlastně tato řádka přesně co je na webu doznala malinkých změn. Zde je tady jedna, která to framerate 25, aby to odpovědělo tomu, co je ve formuláři té aplikace 0.83 a pak je tady druhá změna, je tady trošku horší ta kvalita, právě aby ten video soubor nebyl tak veliký a zde si dejte, prosím vás, vy sami si tady naeditujte třeba vaše umístění, kde ten FFmpeg se má hledat. Pokud byste pochopitelně ho nainstalovali někam na vašem počítači, kde je v systémové cestě, tam, kde se hledají exáče, když se to pustí, tak nemusíte tam nic zvláštního nastavit a dejte tam jenom FFmpeg, ale já to tady mám, že tady mám přímo C, bin, FFmpeg, exe. No a poslední změna, kterou možná všímavější z vás už zaregistrovali, tady jsou 2% a tady jenom 1, tak to je prosím jenom záležitost batche. Batchi, když napíšete procento, tak je to jakýsi zvláštní escape znak, který pak definuje nějaké další věci. Když tam chcete doopravdy procento mít a my tady chceme to procento mít a předat ho té aplikaci, tak tam to procento musíme napsat dvakrát. Procento se používá pro proměnou, jo? Pro proměnou v environmentu, jo? Takže tady to FFmpeg ohraničené z obou dvou konců procentama znamená v DOSu nebo ve Windows, že se vybírá proměna, která se jmenuje FFmpeg. V Unixu by se použil dolar a ta jméno té proměny, tady se to dělá pomocí procent. Takže když chcete jenom to procento, tak ty 2% musíte napsat těsně za sebou. Znamená to 1%, jak je to tady na tom webu. Asi myslím, že jsme s tím spokojení, můžeme přímo tenhle batch takhle použít, jak je tady napsaný, ale ještě, aby to bylo zajímavější, tak já jsem si tady už otevřel command line a vlezu si do toho adresáře. Jsem zapomněl mezi tím, jak se ten můj adresář jmenuje, jo, on se jmenuje npgr 03 a teď grcis.svn a potom ten projekt je 083 animation a nakonec jsem v adresáři anim, jo, tak snad jsem se nesplet. Jsem teď v adresáři, když dám dir, tak jsou tam všechny ty soubory a je tam i ten encode.bat a já ten encode teď pustím, zvětším si to, kdyby nám tam napsal víc nějakých informací, aby jsme všechny viděli. Takže encode, pouštím batch.
ono to chvilku trvá, že byste tam udělali nějakou chybu, jak vám to tam, myslím, červeně napíše nějaký takový jako připomínky, a co tam máte opravit. Já jsem tam žádnou chybu neměl. Ani jsme nemohli sledovat, jak se to video kóduje. Vy, když budete mít delší video než těch 10 vteřin, třeba jste měli minutu, tak si toho třeba všimnete, ale tady to dohromady trvalo asi zlomek vteřiny, jo? Takže nakonec je tady nějaká statistika, bitrate je necelé 3 megabity za vteřinu, takže to je video docela jakoby náročné, ale výsledný videosoubor je 3,6 MB, tak to není tak strašný. A když si na ten videosoubor vidíte out.avi, když si na ně kliknu, tak vidíte, že si ho můžeme přehrát. Já tady nastavím, jo, mám tady loop, takže on po té, co to skončí, tak to začne znovu od začátku. A vidíte, že vzniklo video, které má ty vlastnosti, které jsme chtěli. Teď byste ho mohli přímo takhle vzít a udělat upload třeba na YouTube. Jenom pro zajímavost si tady necháme vypsat nějaké informace. Tady správně si jakoby můžeme ověřit, že se tam správně zakodovalo to, co jsme chtěli. To rozlišení se nezměnilo, frame rate je opravdu 25 a ten MSMPEG-4 je kodek, který se tam použil a nemá to zvukovou stopu, jinak by tady byla i tam byl stream 1, ve kterém by byl zvuk třeba, jo, tady to má jenom stream 0. A teď nevím, jestli se tam ještě něco dá z toho zjistit, ne, nic zajímavého už tam dál není. Takže jsme vyrobili video, zakódovali ho do video, vyrobili jsme animaci z jednotlivých snímků, ty snímky potom zakódovali do videa a vás pak bude ještě čekat ta publikace toho výsledného videa na, třeba na ten YouTube nebo na Vimeo nebo něco podobného. Kdyby to náhodou někoho napadlo, tak vám chci říct, že prosím vás neposílejte ta videa tím mailem. Jo. Uploadněte je někam, abyste si to taky vyzkoušeli a pošlete URL jenom adresu toho videa tak, jak je někde vystaveno na internetu. A to je to, co budeme přijímat. Takže v podmínkách odevzdání té úlohy bude odevzdání toho zdrojáku, ze které výpočtem to video vzniklo a potom i URL toho výsledného videa k tomu přiložte. My potom později, až ta úloha skončí, uděláme nějakou hlasovací stránku, kde budou ta odevzdaná videa všechna vystavená a dáme vám možnost prostě asi týden nebo jak dlouho, podle toho, jakkoliv bude času, abyste mohli hlasovat a případně si zvolit, jako který z těch odevzdaných řešení se vám nejvíc líbí, takový jakýsi hlas popularity. A já jsem vždycky každý rok za výsledky toho hlasování pak ještě dal nějaký body navíc těm příslušným autorům nebo autorkám. Takže to samé uděláme i letos, akorát nevím, jak to časově vyjde, to bude asi až ke konci toho zkouškového. Takové shrnutí. Vymyslete si nějaký scénář, můžete kreslit jenom kuličkama. Kdybyste tam náhodou udělali nějaký ten 3D efekt, tak to potom poznáte v naší hodnotící tabulce tak. Jo, já vlastně ještě nevím, jak to, my to tam v tom spreadsheetu sdíleném nemáme nějak připraveno, ale někam tam ještě stranou dáme prostě informaci, že jste za tuhletu úlohu ještě navíc dostali několik těch bodů, že se vám započítá do 3D kvóty, to je těch 16 bodů, které musíte mít z 3D grafiky. Takže řeknu příklad, uděláte nějakou hezkou animaci, která bude moc pěkně vypadat, jako že to je ve 3D, dostanete za ní, teď si vymyslím nějaký číslo, třeba 16 bodů a z toho polovinu ještě, takže budete mít 16 bodů a z toho polovina se bude započítat, či 8 bodů do té 3D kvóty. Jo? Takže je to prostě výhodné zkusit něco 3D, pokud na to budete mít chuť a nějaké znalosti. Ta úloha končí až v lednu, to už bude po semestru a v té době už budete mít za sebou i 3D část té přednášky, takže snad se aspoň ty nějaké základní důležité informace k tomu dozvíte, které by vám mohly pomoci pro případné návrhy nějakého videa, které vypadá jakože 3D, i když ve skutečnosti 3D nebude. To je asi všechno, co jsem k téhle úloze chtěl vám říci. Opět zase využijte třeba videokonzultace nebo chatu na našich Teamsech, kdybyste se chtěli k tomu na něco zeptat. Bude následovat video, které je trošku podobné, ale je víc spojeno
se speciálním obrázkem s tímhle s tím logem naší grafické skupiny s tímhle s tím a je to prezentováno jako samostatná úloha, která má samostatné číslo a myslím, že to číslo je 044, jo? Takže další video bude o úloze 044 animace loga grafické skupiny. Děkuji za pozornost a uvidíme se zase, nebo uslyšíme se zase u nějakého dalšího videa.